Mark and Dave on the building. To sníží pořádně ten skate. Hlavně don't give up on your dreams. Co nejmín žlutých dolarů. Ona nekouká na Naruta. Čau, Clarku. Clarku, prosím tě, prosím malý rozhovor. No, pivo až potom, za odměnu. Co by si popřál Davidovi Luke narozeninám? Klárek je z toho takovej nesvůj. Clarku, vůbec se nemusí stydět. To není Klárek? Tak to je Klára. Čau, tady Dave, já vás vítám u dalšího videa. Dneska slavím čtvrt století, 25 let a nikdy jsem oslavy moc nehrotil, ale vzhledem k tomu, že 25 let, tak jsem si řekl, že to prostě udělám trošku větší, pozval jsem hodně lidí a myslím si, že by to mohlo být zábavný den, takže to dneska trochu natočíme. Z čeho největší radost je, že dorazil tady owner. A všichni zdravím. A Danny je z Ostravy až a dorazil na můj oslavu a my se s Dannym známe jenom přes Fortnite. Nejvíc jsme si dělali srandu se Slovem, se kterým taky hrajeme. Že když jsme ho viděli poprvé v Ostravě, tak jsme říkali, ty vole, on je fakt živej, on fakt existuje. Kluci mi říkali, že jsem blbej hologram. Jo, on je jenom blbej hologram. No, říkal jsem si, že David rád hraje Fortnite, takže bude dobrý dárek, když jako vlastně zapne tu hru a uvidí, jako Slovy vám tady dal dárek, tak jsem koupil prostě dva skiny Batmana a potom, co jsem mi koupil, jsem zjistil, že to nejde jako darovat, jako dárek, protože se za to platil penězma a ne těma jejich coinama, takže mám skiny Batmana teďka já. Jinak kdo by náhodou mi chtěl dát tady dárek, jako nějaký virtuální, tak jde. Když tak mi pošlete tohle, nevím, jestli to jde, ale tady Trevise, to kdybyste mě poslali, byl byste moc hodný. Takže dejme, všechno nejlepší, hodně zdraví, hodně štěstí, ty kluku, je ti 25 a tady ti to budu dávat po jednom, jo. CBD na regeneraci, je to opravdu CBD, nemusíš se bát, můžeš potom řídit. Tady máš nějaký mňaminky, kdyby ti z toho CBD vyhládlo. Polosuché, takže kdybych byl moc přeslazený, takže to fakt navazuje to. Hele, tady, protože vím, že jsi fanoušek korálku a já jsem si teď taky koupil kvůli svému nádoru, ať někdo tolik vidět, tak tady máš ještě korálky jedny. A teď ten nejhlavnější dárek, kámo. Kámo, let's go. Let's go. Blázen, ty vole, mečujeme zle. A tady máš roční předplatné Forbesu, kámo. Ty král, ty chceš, abych byl bohatý, zle. Já bys byl úplně... Ale takže má to příběh, jo. Nejdřív si dám CBD, pak mi z toho vyhládne, dám si tohle. Pak z toho bude moc sladko, tak si dám tohle, jak budu najebanej a budu přemýšlet nad životem, tak si přečtu Forbes a budu mít nějaký super myšlenky. To a tady má... v tomhle čísle je 10 nejlépe placených youtuberů. Vidíte to, 10 nejlépe placených youtuberů, tam ještě nejsem. Ale jestli mi chcete dát dárek, dámy a pánové, tak tady Jirka mi prozradil, že funguje nová funkce na YouTube a je to super díky. Takže jestli mi chcete popřát narozkám, tak můžete, dejte super díky a podpořte tvorbu. Ty vole, krásně se to hodilo. Teďka jsem se koukal na YouTube, jak to funguje a že můžeš tvůrce podporovat tímhle stylem. Moc děkuju sponzorům, bez kterých bych nemohl dělat to, co dělám naplno a poslali mi. Mě taky na mě mysleli a poslali mi něco k narozeninám, takže jsem zvědavý, co to bude. Mezi tím kluci mi tady na XPA můj účet a budu mít brzy, doufejme, Dartha Vadera. Ne, já jsem se přepal. Ty rej za sebe, jo? Ano. Goddammit. Nazdárek. To je dobrý, co? Hezký. To bylo obráceně, Casio, Kraže Nixon. Slide, kámo. Já už totiž vím, co to bude. A to je, kámo, pro tebe, owner. Tady Danny, protože z Ostravy, tak u mě dneska spí. A tady to budou jeho cukle. Nevím, jestli se mi tím Foodshop snaží něco říct, jakože bychom měli udělat další Game of Kanye, Kanye West, ale v tomhle tom bychom si jako už asi možná i ublížili, takže to asi ne. Těba dobrý. Ale to struhlo ze zpátky. Ale tahle krabice je trošku větší. Tak když na náladí, jo. Kámo, doufám, že budou všechny bílý. Yes! A i ty třetí bílý, prosím. Ty vole, černý Petr. No, my dohrajeme a přesuneme se na oslavu. Má strašně široce. Jako široký jsou hodně. Jsou mega široký. Myslíš, že jsi fakt jako vyšší třeba tolik, že bych tě... Já, Patriku, to jenom neklame a je to fakt dobrý. Beef Eater London. Get the London bug. Ne, v životě jsem to neměl. Já si tím piju na vodu, že dneska bude dlouhá noc. Bude dlouhá noc! Tyve, oni ví prostě. Co?
Když máš náladu, kamo, tak je ta jistota. Ale, když máš náladu, tak může být růžový. Kamo, jaro prostě celý rok. Přesně, ano. Už tam byly kytičky a tohle z toho mi přišlo. Ty vole, já mám normálně jakoby doma Tokio a teďka k tomu můžu tenhle ten strom. Ideální. To je teď děkuju moc. Jak máš Lego? Tak co dát někomu, komu je 25? Lego, jde! Dobře, ale počkej, Tomáši, 18 plus, ale na to už máš věk. Jo, na to už mám věk, no. Nebudu k tomu víc kecat, podívej se sám. Jak je to zavolený, aby se to nepodřelo, ne? Jo, můžeš to normálně nosit a Nidžak tu desku sám držel a podepsal ti. S tím, že ten design byl zveřejněný dneska. Takže už to není v embargu, je to dobrý, jo, je to dobrý. Mi to došlo, co rozumím. Nidžak Houston, podepsaná deska, poslaná. Ty vám nevím, co ani říct, ty vám kameru, kámo. Kámo, moc děkuju, moc děkuju. Malečko. Moc děkuju. Frajer poslal desku 8125 a já 8125 skýtuju. Dostávám kopačky, jo? Ty jsi zahájil kopačkovou éru, takže já už pokračuju. Goddammit. Jsou to, jsou skvělý. Mega dobrý. Ty byla ta palma. To je štěrky, ne? Oh shit. Goddammit. Vyseti? Infrarady, jo. Tak se zahrala, to jsem ty. Byla jsem chytla. Ty jsi chytla, jo? Na stýke srdce normálně. A mě jsem nic nechytla, jenom tobě. Láska, nesmáš tak zhulenej? Já fakt nemůžu. Ale já jsem mi říkala, že prostě tam pro Natálka. A podívej, říkám, že se mi o tomhle nezdá. Tohle je mnohem. To je mysterious. Nikdo neví, co to je. Wow. Já upřímně, já jsem jako úplnej debil a nevím, kdo to je. Valor, uka. Ty máš napsaný? Valor, jo, to je normální skin. Naštěstí máme tady Fortnite specialistku, tak ona ví. No, já zrovna. A mistrka, měl jsem ukázat. Mystery box. Já jsem teda nevěděl, jaký skin to je, ale naštěstí máme tady tu... Co jdeš mi říkat? Žijete tenhle, no jo, ten já znám, že to už léta ho znám. Přitom já hraju Fortnite 3 sezóny, že jo, takže vůbec netuším ty OG skiny, co jsou. On tu je, že máš hned Star Wars, ale je pičovinky, tak máš na poličku vlastně takovýho jodu. Krásný. Kámo, já nevím, kam ty věci budu dávat, ať tě provází síla. No se to ještě hýpe, já podle tomu by mohlo i svítit, ale nechci kecat. Tak to je zvědavostí, že jo, to pak časem toho, že jo. To střelím, že jo. To už za 50. Nějaký starý. Tak to není starý, ty vole. Ty nějaký starý. Vždyť nevypadá staře. Mark and Dave on the building. Pojď nějaký bar z první. Takový to debilní, co v rozhovorech na ty repery vždycky říkají, no. Pojď, zarepuj, freestyle. Kámo, začal jsem z ulice, byl jsem malá botice. Každý den mi stojí stolice. Mám jí tvrdou a pevnou. Nesor mě, nebo tě bochnu hlavou. Dobrý. No. Tak 6 z 10. Zuris. Jo, super, to jsou nejlepší záběry. A ještě se mě zeptej, jak se mám. Takový pes jsem dneska, takový psík. Jak mi to pochválil, co mi vyzval. Říká bulldogy. To je bulldog, no. Když jsem divokej, tak tohle mě skrotí. Bulldog hlubu. Nejvíc. Se zalomila dvě lehátka. A to se mi tady kluci smějou. Já můžu tak já se chytím aspoň, dva, počkej.
A pak mi tady řekl bych, že jsem tady najedl nejvíc sladký, jo, takže já ohodnotím gol. Nejmu na to, vole, já bych si cígol. Dám si cígol jednou. Ale ještě lehčí. Cože? Houčky, no tak paráda. Jsem ti nechal jmenovat ty ty, víš, vole. Jak ti nechal? Super. Libovej, kámo. Dobrý. Jako dobré. Kámo, to jsi zabil. Myslíš, že to zapnu teďko? Jo, zapneš. Kámo, tak to se blázen. Dáme unboxing rovnou. Takže dáme a pánové unboxing Supreme Halogen. Kámo, jestli to bude stejně dobrý jako ty vodní pistolky, co jsme teďko testovali, vole. Nic. No nic, nejsou baterky. Jestli chcete vidět testovačku Supreme Halogenu, nechte tady 100 000 lajků. Dobrý den, dámy a pánové, tady Zuris, jestli neznáš, tak teď už víš. Právě se nacházíme na Davidové oslavě a půjdeme se zeptat účastníků této oslavy, co mu popřeju k narozeninám. První, koho se zeptáme, je Martin Pek. Tak Davovi určitě přeju, aby se měl nejlíp, žádný zranění, žádný kuří oka, hodně lásky, no a aby se měl prostě jenom nejlíp. OK, to bylo krásný, to bylo ze srdíčka, já ti děkuji, Martine. Já bych mu popřál, aby mu dál jel YouTube, jak mu jede, i teda jako bez tebe, ale občas by si tam mohl jako mihnout. Jako třeba teď. Jako třeba teď, takže vlastně všichni fanoušci Mark and Dave jsou teďka uspokojeni, protože jsi ve videu, takže ale mohlo by to být častějc. Tak, to se domluvíme potom. OK, já ti děkuju, to bylo krásný a my půjdeme dál, dámy a pánové. Půjdeme zabárovat, máme i nějaký holčičí přání. Zase ten Martin. Hlavně, aby naďalej robil to, čo ho baví a aby mu to išlo čím ďalej, tým lepšie. Krásný. To je mimochodem Bára, ta už chodí se Štěpánem, takže už je zadaná. Ha. Ahoj Honzo. Honza nevrátil. Všechno nejlepší a zdraví a štěstí a lásku s Luzkou. Takže máme tady jednu z velkých rapových men a to není nikdo jiný než... Lajži Moris, čau. Iggy Mochis, čau. Prosím tě, co bys si popřál Davidovi k narozeninám? Všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, ať to sjíždí pořádně ten skate. A brr, to sjíždí, to je jasný. My ti děkujeme a jdeme dál. Čau, Klárku. Klárku, prosím tě, prosím malý rozhovor. No, pivo až potom, za odměnu. Co bys si popřál Davidovi k narozeninám? Klárek je z toho takovej nesvůj. Klárku, vůbec se nemusíš stydět. To není Klárek? Tak to je Klára. Pardon. Je to Klára. Vezmeme to ve třech. Naty, Lucko, Valerie, ahoj. Já vás vezmu všechny tři najednou. Tak já mu přeju hodně lásky s Luckou a ať mu to jde při skejtování a při YouTube, takže asi všechno. Já mu taky přeju, ať mu vyjde všechno s YouTubem, ať se podívá ještě jednou do tým Ameriky vysněný, hlavně ať nezlobí tady Lucku a ať jim to vyjde spolu. Tak samozřejmě, ať mě nezlobí, ne, ale přeju mu všechno nejlepší, hodně výher ve Fortnite a ať je takový, jaký je. Všechno nejlepší, hodně zdraví, štěstí a ať je pořád takový, jaký je, protože je strašně fajn. Čus, Mare. Dár, More. Tak co, jak to jde? Dobrý, no, dáváme si dýmku, jsme tady na oslavičce, dokavač si sem nepřišel, tak to bylo všechno v pořádku. Bylo to prdel, než jsem přišel, viď? No, tak podívej, všichni stichli, vole, na telefonu. A protože víš, co, jsou nervózní, chápeš? Ale s tebe, vole, ze mě, já jsem tu, kamo, já 2 hodiny pracoval na tom, aby jsem tady uvolnil atmosféru. A já přijdu a přišel, ne, to ne, jenom jsou s tebe nervózní, protože jsi autorita. Aha. Tak já děkuju, to je krásný. Davidovi, to je jedno. Davidovi by jsem popřála, ať se mu daří, ať ho život baví, ty vole, ať je ještě úspěšnější než je, protože si myslím, že místní komunity se mají po piči, vole, podporovat, jako. Takže ať se mu daří v životě. OK, to bylo krásný a taky od srdíčka. Ahoj Slovy, omlouvám se, že tě vyrušuji při této velké konverzaci. Krásná vedlička. Tak, dobré. Nádhera. Já mu přeju hlavně úspěch. A tady máš drink. Tady máš drink. Přeju ti úspěch hlavně. Tyba, on nadešel. Přeju ti hlavně úspěch, ať si vyděláváš love. Healthy relationship with Lucka. A hlavně don't give up on your dreams. Já bych mu popřála hlavně hodně views na YouTube a co nejmín žlutých dolarů. Nice. Takže Davide, kamaráde, já ti přeju, aby ti vycházelo
to, co děláš, aby tě to bavilo, aby tě to s Luckou bavilo, abys byl šťastný a aby nám to spolu fungovalo dál, ten náš business relationship. Já vám děkuju, to bylo nádherný, to bylo z influencer, streamerskýho, hereckýho koutku a bylo to nádherný. Ty jsi poslední, ty se zeptám, co bys si popřál Davidovi k narozeninám? Hlavně zdraví, žádný kuří oka na noze, já jsem jako nemohl kámo skateovat kvůli kuřímu oku, prostě mezi prstama na noze jsem udělal kuří oko. Takže žádný kuří oka v roce 2038. Takže do budoucna, Davide, zlepšit hygienu. Ještě říct něco vietnamsky. Musíš říct jako děkujeme za shlédnutí, ne? Něco tak jo, no, tak jak se to říkáme vietnamsky? Mình cảm ơn các bạn. My cảm ơn các bạn. Mình cảm ơn các bạn đã theo dõi, đã xem video của já. A já jsem fucking tipsy. A dobrý, řekla jsi to teda za mě už. No, to řekla. Tady jsou nějaký znaky. Ale počkej, to je japonsky, ale neříkej to. Cože? Tady jsou nějaký znaky, přečteš to? Děláš si prdel ze mě? Ne, vůbec nejsem přečtu, co to je? To je japonsky a je to Hanomo. Jak to, že nemíš japonsky? A znamená to opravdový. Tady machruješ, hej, a nemíš japonsky? Ona nekouká na Naruto. Každý kouká na Naruto. Já si koukám. Demon Slayer. Lidi, Demon Slayer, nejlepší anime. Když jsem to celý moderoval, tak mi dej jedno doporučování. Demon Slayer, nejlepší anime. Podívejte se na to. Tanjiro je král. Fakt, doporučuji všem. A kdo doučuje vietnamsky? Tady to podle. Jo, budu potřebovat doučování, abych se tady mohl to, abych jí mohl vytrolit. OK, dámy a pánové, to bude už opravdu všechno, protože my se přesouváme na afterparty, která bude podle toho, jak to tady vypadá, velice divoká. Jo, a tam už kamery nebudou, takže čus. Zatím čau.